Druhá světová válka. Holokaust. Odhalení koncentračních táborů. Musíme střežit existenci a reprodukci naší rasy právě tak, jako čistotu naší krve. Věřím, že jednám v souladu se Stvořitelem, neboť bojem proti Židům konám jeho práci. Adolf Hitler. Krátce poté, co se Hitler stal německým kancléřem v roce 1933, začala vlna masivního zatýkání všech těch, které nacisté považovali za nepřátele státu. Rozsáhlé zatýkání zbavilo svobody statisíce lidí, kteří byli drženi v koncentračních táborech, které se rozprostíraly na území Třetí říše. První, kteří skončili v těchto táborech, byli levicoví extrémisté a někteří z nejvýznamnějších německých intelektuálů. Brzy je ale následovali svědci Jehovovi, homosexuálové, neposlušní kněží a všichni občané zadržení při operacích označených boj proti kriminalitě. Když bylo v březnu 1938 anektováno Rakousko, speciální oddíly SS pokračují v zatýkání převážně rakouských a německých Židů. K zintenzivnění těchto akcí došlo po křišťálové noci v listopadu téhož roku. Během invaze do Polska v září 1939 se vůdce rozhodl učinit z obyvatel této země otroky, kteří budou sloužit Německu a árijské rase, která je podle nacistů nadřazená ostatním rasám. Intelektuálové, politici, dělníci, bohatí i chudí. Těmi všemi opovrhovali ti, kteří se považovali za jejich pány. Tisíce Poláků ze všech společenských vrstev a různých náboženských vyznání bylo zatčeno a deportováno do německých koncentračních táborů. Ale pro Hitlera a jeho fanatické následovníky existoval nepřítel nade všechny ostatní. Židé. Nestačilo zbavit je veškerých práv a majetku. Nacisté rozhodli zřídit getta ve velkých polských městech, kde měly být izolovány statisíce Židů. Části Varšavy, Krakova a Lodže a dalších měst byly proměněny ve špinavé chudinské čtvrti, oddělené zdmi od okolního světa. Za nimi bída, hlad a nemoci zabily tisíce lidí. To, co polský Žid Rafael Lemkin nazval genocidou, začalo. Dobytí dalších zemí a víra ve vlastní nezničitelnost povzbudili nacisty, aby hledali řešení toho, co pohrdavě nazývali židovskou otázkou. Ledna 1942 ve Wannsee na předměstí Berlína SS Obergruppenführer a generál Reinhard Heydrich a SS Obersturmbannführer podplukovník Adolf Eichmann
společně s dalšími představiteli Třetí říše probírají detaily Hitlerova plánu zvaného Konečné řešení. Nacistickým řešením konečného řešení židovské otázky je protokol z Wannsee. Brzy začali příslušníci zbraní SS vyklízet geta, kde byli Židé shromažďováni a převáželi je ve vozech pro dobytek do nových táborů smrti, které byly součástí akce Reinhard, systematického vyvražďování milionů lidských bytostí. První z těchto táborů byl postaven v polském Chelmnu jako pilotní projekt v roce 1941. Byl vybaven zděnými plynovými komorami, které se k zabíjení většího počtu lidí hodily více než mobilní plynové nákladní vozy, které používaly SS Einsatzgruppen, pověřené popravou Židů v okupovaných oblastech. Krátce na to byla zbudována Treblinka, nejreprezentativnější tábor operace Reinhard. Situovaný 35 kilometrů jižně od Varšavy, měl k dispozici i vlastní železniční stanici, která usnadňovala přepravu těch, kteří sem byli posláni. Jeho lékařský velitel Irmfried Eberl a jeho zástupce poručík Kurt Franz se snažili překonat rekordy v počtu zavražděných dosažené jinými tábory, aby tak získali Hitlerovu pozornost a přízeň. Židé z varšavského geta byli transportováni do Treblinky mezi červencem a zářím 1942. Když se dostali do tábora, speciální jednotky SS Totenkopfbände, umrčí chlebek, je přiměli k nucené práci, mučili je a hromadně vraždili v plynových komorách, které byly v nepřetržitém provozu s průměrným výkonem 1000 až 2000 mrtvých za den. Takzvaná zvláštní komanda, Sonderkommando, skupiny židovských vězňů, které byly pověřeny pohřbíváním mrtvých těl, nestíhali přísun mrtvol z plynových komor a tak se mrtvoly obětí hromadily, rozkládaly a táborem a přilehlými oblastmi se nesl nesnesitelný zápach. V srpnu 1943 se zadržovaní vězni vzbouřili proti své neudržitelné situaci a zapálili budovy v táboře. Toto povstání a obrat vývoje na východní frontě, se kterým se němečtí vojáci museli potýkat, dovedl Himmlera k obavám, že by se sovětské jednotky mohly dostat k těmto táborům a odhalit zvěrstva, která tam byla páchána. Nařídil tedy veliteli operace Reinhard, SS-manovi chorvatského původu, Odilu Globocníkovi, aby se zbavil těl a zničil celý tábor a zametl tak veškeré stopy. Dnes v místě, kde dřív stávala Treblinka, stojí kamenný pomník téměř milionu lidí, kteří tam zemřeli v důsledku vyhlazovací politiky Třetí říše. Židé jsou nepochybně rasou, ale nejsou lidskou rasou. Adolf Hitler. Přesný počet lidí různých národností, kteří přišli o život v důsledku brutality nacistického režimu, není znám, ale přibližná čísla přesahují 30 milionů lidí, nepočítaje v to samotné Němce, kterých zahynulo celkem kolem 12 milionů. Většinu z těchto obětí tvoří příslušníci slovanských národů, žijících v Sovětském svazu, který sám ztratil nejméně 20 milionů lidí, z toho více jak polovina byli civilisté. Ale Židé jako oběti politiky systematického vyhlazování byli nejvíce perzekuovanou etnickou skupinou.
počet zavražděných Židů činí zhruba 6 milionů. Hebrejský termín pro genocidu, která se odehrála v letech 1938 až 1945, je Shoah. Hrůzy nacistického holokaustu od get až po koncentrační a vyhlazovací tábory, kde se odehrávaly ty nejbarbarštější činy, jsou dnes alespoň zčásti známy díky svědectví přeživších a také díky záznamům pedantických Němců. Když spojenecké jednotky narazily na první vězně z koncentračních táborů, neměl nejvyšší spojenecký velitel Dwight Eisenhower pochyby o tom, že se o hrůzách, které spojenci odhalili, musí dozvědět celý svět. Filmové štáby, které doprovázely armádu v postupu na Berlín, jak na západě, tak na východě, zaznamenávaly obrazová svědectví nacistické krutosti. Jejich filmy sloužily nejen jako důkazní materiál k podpoře obvinění válečných zločinců, ale také jako nezvratné svědectví holokaustu, který neměl nadále být nikým zpochybňován a který měl sloužit jako varování budoucím generacím. Po odhalení pekelných hrůz a krutostí, které jsou lidé schopní páchat, ohromilo spoustu lidí na celém světě. Slova nedokázala popsat hrůzu a utrpení o něch mužů, žen a dětí, a tak místo slov promlouvali obrazy. Za použití některých z těchto záznamů vám tento dokument ukáže, co spojenecké jednotky nalezly v koncentračních táborech při svém pochodu do srdce Třetí říše. Koncentrační tábor Dachau se nacházel velmi blízko Mnichova a byl to první koncentrační tábor vytvořený nacisty v roce 1933. Heinrich Himmler, tehdy ředitel mnichovské policie, jej popsal jako první vězení pro politické vězně. Členové levicových stran, homosexuálové a svědci Jehovovi i příslušníci dalších církví byli vězněni v tomto táboře, když byly zahájeny zátahy proti nepohodlným skupinám, ale brzy se k ním přidávali i tisíce Židů a Romů z Německa a později i z okupovaných zemí. Namačkáni ve vozech pro přepravu dobytka, kterými byli do táboru dopravováni, počty mrtvých často převyšovaly počty těch, kteří transport přežili. Když vojáci osvobodili tento tábor 29. dubna 1945, našli ještě před plynovou komorou vězeňské visící šaty. Vězni byli donuceni svléknout se před vstupem do sprchovací místnosti, kde, jak jim bylo řečeno, měli být umyti a dezinfikováni. Zvrácená mysl těch, kteří tábory stavěli a projektovali, nechala vybavit plynové komory s prchovými hlavicemi, které byly propojeny potrubím rozvádějícím jedovatý plyn. Popravčímu stačilo zmáčknout jediné tlačítko, které regulovalo průtok smrtícího plynu. Kyanovodík, průmyslově vyráběný jako Cyklon B firmou Degeš, pobočkou koncernu IG Farben, byl tou správnou esencí smrti a velmi dobře se hodil pro tyto účely, neboť se velmi rychle vypařuje při kontaktu se vzduchem. V některých případech byl používán i oxid uhelnatý pro zabíjení fyzicky a mentálně postižených osob v menších místnostech. Použití oxidu uhelnatého znamenalo pomalejší smrt a prodlužovalo agonii obětí. Po usmrcení byla těla spálena v kremačních pecích a popel rozprášen po okolí nebo vhozen do nedaleké řeky. V
V Dachau přebývalo více než 190 tisíc vězňů různých národností. Více než 50% z nich zahynulo, avšak přesná čísla nejsou známá. Někteří z vězňů, kteří dokázali přežít hrůzy koncentračního tábora, museli sebrat ještě alespoň tolik sil, aby pomohli vojákům pohřbít těla těch méně šťastných, kteří se konce tragédie nedožili. Stejně jako v případě jiných táborů, které spojenci osvobodili, nařídili i zde spojenečtí velitelé obyvatelům okolních měst a vesnic, aby se přišli podívat na strašlivá zařízení, která nacisté vybudovali. Lidé vzniklí křížením ras jsou hodně opovržení. Adolf Hitler. Koncentrační tábor Buchenwald severně od města Weimar v Eterbergu byl založen v roce 1933, kdy se Hitler dostal k moci. Následně prošel přestavbou v roce 1937. Podobně jako Dachau byl zpočátku využíván pro politické vězně a asociální živly, které byly považovány za nepřátelé nacistického režimu. Později byli v táboře vězněni i sovětští váleční zajatci. Buchenwald a jeho pobočky nakonec obývalo 250 tisíc vězňů, jejich těla byla označena tetováním. Muži a ženy byli využíváni na práci pro německou armádu a německé firmy. Mnoho jich zahynulo hladem a vyčerpáním. Ubytováni byli v ohromných počtech v barácích, kde se šířily všechny možné nakažlivé choroby. Bezcitní příslušníci jednotek SS, které tábor střežili, prováděli na vězních nejrůznější experimenty. Mnoho vlaků směřujících do vyhlazovacích táborů projelo Weimarským nádražím a Buchenwald byl často poslední zastávkou před Osvětimí či Gross Rosen. Po hromadných vraždách byla těla nakládána jedno na druhé a odvážena do krematoria. Před zpopelněním bylo skupinám vězňů nařízeno zkontrolovat konečníky a pochvy mrtvol a také získat zuby a zlaté plomby. Společnost J.A. Topf, která měla velmi dobré styky s nacistickým režimem, vytvořila supermoderní pece, které byly schopny zpopelnit až 400 těl denně. Bylo zde napočítáno přes 56 tisíc mrtvých obětí jedněch z nejkrutějších jednotek SS, jejichž členové v ostatních táborech předváděli své umění mučit a zabíjet. Buchenwald byl jedním z mála míst, kde se vězněným podařilo zorganizovat hnutí odporu. Před příjezdem Američanů 11. dubna 1945 se vězni pokusili o vzpouru proti svým popravčím, ale ta skončila jejich porážkou, popravami a přesunem 28 tisíc z nich do jiných táborů. Mezi roky 1945 a 1950 byl Buchenwald využíván sovětskou NKVD jako vězení pro více než 30 tisíc lidí spojených s nacistickým režimem, ale i pro politické odpůrce.
Stalinovi vojáci s vězni nezacházeli o mnoho lépe než nacisté. Zhruba 7 000 jich zemřelo na podvýživu a nemoci a pohřbeni byli v masových hrobech. Dnes se o tábor stará nadace Buchenwaldu a Mittelbau Dory, německé podzemní továrny, je zachováván v původním stavu jako připomínka hrůz, které se zde odehrály za Hitlerova režimu. I přes snahy organizátorů těchto zločinů nezanechat po sobě žádné stopy, když utíkali před spojeneckým postupem, jejich hrůzné činy byly postupně odhalovány vojsky spojenců. Dalším důkazem byla Hadamarská klinika. Byla to psychiatrická léčebna založená v roce 1906, která od roku 1941 sloužila jako centrum pro eutanázii. Vedená bezohlednými doktory, stala se centrem lékařských experimentů, které byly prováděny podle nacistických direktiv o eutanázii a rasové čistotě a sloužily k pseudovědeckému ospravedlnění vyhlazovací politiky. Za jejími zdmi bylo zavražděno více než 11 000 ruských, polských a německých vězňů. Mnoho z nich, včetně dětí ze židovských rodin, které sem byly transportovány z ostatních míst, trpělo tuberkulózou. Nacistická zvěrstva šokovala spojenecké lékaře, kteří následně vyšetřovali nemocné. Muži a ženy ze různých částí Evropy byli podrobováni hladu a psychologickému nátlaku, stali se oběťmi postupného a kontrolovaného vyhlazování. Tisíce těl byly exhumovány na blízkém hřbitově, aby bylo provedeno posmrtné ohledání a odhalena totožnost obětí, neboť nebylo možné získat dostatek informací z knih, do kterých se zapisovala jednotlivá úmrtí a které byly nalezeny schované ve sklepě. Vojenští vyšetřovatelé, kteří byli pověřeni zjištěním podrobností o celém případu, vyslýchali vedoucí lékaře kliniky, kteří se snažili hájit tím, že mrtví byli fyzicky a mentálně postižení a muselo jim být podáváno morfium. Výzkum těl a svědectví některých zaměstnanců kliniky odhalili, že morfium bylo do kliniky dodáváno ve velkém množství a bez jakékoliv kontroly. Lékaři je ve velkých dávkách podávali vězňům a aniž by se starali, jestli předávkované oběti přežili nebo ne, nařizovali jejich okamžité pohřbení, ač někteří z vězňů ještě žili. Ukázalo se, že do srpna 1941 byl Hadamar součástí operace Aktion T4, programu eutanázie řízeného Christianem Wirtem, důstojníkem SS, kterému se říkalo Surovec. Wirt byl později velitelem tábora Belzec a jako jeden z Himmlerových oblíbenců sloužil jako příkladná ukázka v efektivním vyhlazování Židů. Program eutanázie neměl nic společného s takzvanou milosrdnou smrtí, to jest zkrácením utrpení těžce nemocných. Byl do detailu naplánován k likvidaci tisíců mentálně a fyzicky postižených osob podle Hitlerových rozkazů. Tyto rozkazy navíc zprošťovaly lékaře, kteří se do této operace zapojí, veškeré viny. Na svých bohoslužbách katolický biskup z Münsteru Clemens August hrabě von Galen odsoudil tento program jako obyčejné vraždění. Rozčilen jeho a dalšími protesty Reinhard Heydrich požádal vůdce o povolení k zatčení a uvěznění preláta. Hitlerova odpověď zněla: přijde čas,
kdy se vypořádáme i s nimi. Nedlouho poté, 23. srpna 1941, však Hitler nařídil zrušení operace T4. Musím splnit svůj úkol v dějinách. A já jej splním, neboť jsem byl vybrán boží prozřetelností. Adolf Hitler. Na východní frontě Sověti zahájili 13. ledna 1945 další velkou ofenzívu proti německé armádě. O dva týdny později, 27. již byli vojáci Rudé armády u bran Osvětimi, nejstrašlivějšího z nacistických vyhlazovacích táborů. Právě zde byly vykonávány od roku 1942 ty nejhrůznější činy. První tábor byl vybudován poblíž Krakova ve starých rakousko-uherských kasárnách, které se nacházely poblíž železniční trati. Nedlouho poté nařídila SS velícímu důstojníku Rudolfu Hessovi, aby tábor rozšířil podle zkušeností z jiných vyhlazovacích táborů. Objekt byl obehnán ostnatým drátem a elektrickými ploty. Sarkastický Hess nechal nad vstupní bránu umístit nápis Práce osvobozuje. Pyšný na své dílo, rozeslal fotky svým známým. Po zahájení vpádu do Sovětského svazu se tábor začal plnit tisícovkami sovětských zajatců, kteří byli odváženi do Osvětimi a nuceni dělat těžkou práci při budování přidruženého tábora v Březince. Vězni vykonávali bez odpočinku těžkou práci téměř bez jídla a bez vody, což mělo za následek vysokou úmrtnost. Pochopitelně ke spokojenosti velitele Hesse. Osvětim 2, Březinka s 250 baráky a kapacitou 100 000 vězňů byl uveden do provozu v létě 1942. V těchto táborech byly vybudovány první plynové komory a cyklon B, který byl objeven jako přípravek k ničení škodlivého hmyzu, se začal používat k hrůzně efektivní likvidaci vězňů. Nacistická krutost neměla mezí. Za plotem tábora tisíce lidí denně umíralo na nemoci, na podchlazení, hladem. Jiní byli srovnáni do řady a zastřeleni. Další umučení k smrti ve sklepních prostorách baráků. Tisíce Židů z východní Evropy přijíždělo do železniční stanice v táboře, kde byli rozděleni lékařem a důstojníkem SS. Někteří byli posláni rovnou do plynových komor. Staří lidé, ženy a děti měli být zabiti první. Ostatní podle svého zdravotního stavu a fyzických schopností mohli jít pracovat pro říši, dokud nezemřou. Poté budou odvlečeni do kremačních pecí a veškeré stopy o jejich existenci budou zničeny. Pece dokázaly spálit až 4800 mrtvol za den. Himmler byl hrdý na organizaci a efektivitu tábora a spatřoval v něm ukázkový příklad řešení židovské otázky. Od roku 1943 pracoval v Březince i zvrácený doktor Josef Mengele. Přezdívalo se mu anděl smrti a jeho největší posedlostí byla dědičná biologie. Provedl tisíce experimentů na dvojčatech a snažil se geneticky vytvořit árijskou panskou rasu. Slíbil totiž Hitlerovi, že najde způsob, jak zvýšit plodnost německých žen a umožní tak zalidnit Evropu árijskou rasou v krátkém čase.
je odhadováno, že někdy i více než 50 židovských dětí denně zemřelo pod rukama tohoto šíleného vědce. Po skončení války se mu podařilo uniknout zatčení a zemřel na infarkt na pláži v Brazílii, kde žil pod falešným jménem. V roce 1944 Hitler rozhodl o obsazení Maďarska. SS Obersturmbannführer Adolf Eichmann vydal rozkazy k okamžité deportaci všech maďarských Židů do Osvětimi. Od tohoto okamžiku byl vyhlazovací tábor využíván v maximální kapacitě. Osvětim se stala největším památníkem lidské krutosti. Genocida byla bezchybně naplánována a 1,5 milionu mužů, žen a dětí přišlo o život právě v tomto táboře. Jejich těla byla pohřbena ve společných hrobech nebo byly spáleni v kremačních pecích a popel byl rozptýlen po okolních kopcích, polích a řekách. Když propukne válka, nejméně důležitou věcí je důvod, proč byla zahájena. Co je opravdu důležité, je získat vítězství. Adolf Hitler. Se nezastavitelným postupem spojeneckých vojsk docházelo k odhalování dalších a dalších koncentračních a vyhlazovacích táborů. V některých případech na jejich pozice upozornili uprchlí vězni, kteří se potulovali po okolní krajině nebo se schovávali v lesích. V Lipsku našli spojenci pobočný tábor koncentračního tábora Buchenwald v areálu továrny Erlaverke výrobce stíhaček Messerschmitt. Většina zdejších vězňů byli političtí odpůrci nacistů z několika zemí Evropy a jen hrstka se dožila konce války. Těsně před svým osvobozením si tito vězni uvědomili zoufalou situaci Hitlerovy armády a jak blízko již jsou spojenecké jednotky, protože k ním doléhala dělostřelecká palba. Začali se radovat a modlit a děkovat Bohu za záchranu. Rozuření důstojníci SS, kteří stále veleli táboru, ukončili jejich radost, nahnali vyhladovělé vězně do velké dřevěné budovy, kterou polili benzínem a zapálili. Poté čekali venku a stříleli po všech, kterým se podařilo dostat ven z plamenů. Těch několik málo, kteří se dokázali dostat až za střílející stráže, bylo usmrceno elektrickým proudem, když se snažili dostat přes plot. Ruské ženy, které zde byly nasazeny na nucených pracích, musely pohřbít těla svých bývalých spoluvězňů, Němců, Rusů, Čechů, Poláků a Francouzů. Ti, kteří přežili tento masakr, pak vyprávěli tragický příběh spojeneckým vojákům. Dubna 1945, ještě před německou kapitulací, byl tábor Ohrdruf u města Gotha navštíven třemi veliteli, kteří veleli spojeneckým operacím na západní frontě. Generálové Eisenhower, Bradley a Patton se společně s několika politiky a novináři na vlastní oči přesvědčili o hrůzách
které nacisté v koncentračních táborech páchali, a vyslechli přímá svědectví vězňů, kteří byli osvobozeni z rukou SS. Hromady mrtvol naházených jedna na druhou značně znepokojovaly návštěvníky tábora. Eisenhower prohlásil, že spojenci nebudou nic skrývat. Barbarské zacházení, kterého se obětem dostalo v německých koncentračních táborech, bylo téměř neuvěřitelné. Chtěl poodhalit hrůzy, které se udály lidem na celém světě, aby mohli vidět nepopsatelnou brutalitu Hitlerova režimu. Poté bylo spojenecké komisi ukázáno krematorium, kde stály improvizované pece zhotovené z železničních vagónů. Stejně jako v jiných táborech, tisíce místních obyvatel, včetně čelních představitelů nacistické strany, muselo přijít na prohlídku tábora a jeho zařízení. Vojáci uctili památku obětí tím, že přečetli jména více než 4000 mrtvých Poláků, Čechů, Rusů, Belgičanů, Francouzů, Židů a Němců. Vojáci SS, velitel tábora Ohrdruf i jeho žena byli zadrženi spojeneckými jednotkami a byli donuceni vykopat hroby pro své oběti. Velitel tábora a jeho manželka spáchali sebevraždu ještě téže noci. Nedokázali se postavit čelem budoucnosti, která na ně čekala. Tito fanatici věřili, že barbarskými metodami mučení lidských bytostí oslavovali velikost Třetí říše a jejího tvůrce Adolfa Hitlera. Bez pochyby člověk je tím nejhorším bacilem, který si dokážeme představit. Adolf Hitler. Podobně jako v dalších zemích okupovaných Německem, vězení v belgickém Brédonku přineslo svědectví o brutálním zacházení s vězni a o smrti více než 5000 z nich. Mnoho nápisů, které napsali vězni u vchodu, zůstalo v původním stavu, když dorazily spojenecké jednotky, stejně tak rakve uskladněné ve skladu za vězením. Někteří z vězňů měli ještě dost sil na to, aby před kamerami ukázali, jak byli svazováni a mučeni. Jejich věznitelé užívali těch nejperverznějších metod k působení bolesti a utrpení. Mlátili vězně do zad tyčemi omotanými ostnatými dráty, nebo je svázali a tloukli tak dlouho, dokud nezemřeli. Jindy zase vězně spoutali a uškrtili. Také je mučili pomocí zařízení, které bylo speciálně určeno k drcení prstů.
Věznitelé záviděli mužům, kteří vypadali pohledně nebo byli fyzicky silní, a vybírali si je proto nejdrastičtější zacházení. Lámali jim kosti a odřezávali genitálie. Pracovní tábor Nordhausen byl osvobozen americkou 3. divizí. Zdejší vězni pracovali v soukromých německých továrnách na velkých projektech nacistické vlády. Od roku 1943 byl využíván jako pobočný tábor Buchenwaldu a je odhadováno, že vinou jednotek SS, které měly tábor na starost, zde zahynulo alespoň 20 000 vězňů. Spojenecké jednotky zde opět narazily na skupiny přeživších různých národností, jejichž kostnatá těla již ani nedokázala udržet jejich vlastní váhu. Spojenečtí lékaři pracovali bez přestávky a snažili se zachránit zraněné a nemocné vězně. U nejhorších případů podvýživy a tuberkulózy byli nemocní urychleně převáženi do nedaleké nemocnice, aby jim bylo poskytnuto akutní ošetření. Vojáci SS, kteří byli zajati, museli pohřbít 2 500 obětí, které zabili a umučili těsně před příchodem spojeneckých vojsk. Německý ústup také odkryl koncentrační tábor v Hanoveru, kde bylo vězněno 10 000 Poláků, z nichž naživu zůstalo pouhých 200. Ustupující Němci sebou brali všechny, kteří ještě dokázali chodit. Zbytek byl zabit nebo ponechán bez vody a jídla. Příjezd Červeného kříže poskytl alespoň částečnou úlevu těmto mužům, ženám a dětem, kteří se dávali do pláče, když dostali oblečení a jídlo. Většina z nich si nedokázala vzpomenout, kdy naposledy měli teplé jídlo, a někteří byli tím, co zažili, natolik traumatizováni, že ani nedokázali vyslovit své vlastní jméno. Někteří byli tak vysíleni, že již nedokázali vstát ze svých lůžek a najíst se. Jen se choulili k ostatním nemocným vězňům a snažili se uchovat si alespoň trochu tepla. Pro některé již přišla záchrana příliš pozdě a pádu nacistické říše se nedožili. V dubnu 1945 při svém pochodu na Berlín narazili spojenecké síly na koncentrační tábor v Arnštatu v Durinsku. Našli zde Poláky a Rusy namačkané v barácích, kde jich 2000 sdílelo prostor s palandami určenými pro 100. Stejně jako jinde, když se osvoboditelé přibližovali k táboru, nacisté vyhnali většinu vězňů na mnohahodinové pochody smrti. Ti, kteří již nestačili držet krok, byli na místě zastřeleni.
Vojáci SS měli sebou cvičené psy, kteří jim pomáhali hlídat vězně a vypořádat se s případnými pokusy o útěk. Němečtí vojáci zadržení v táboře byli podobně jako jinde donuceni exhumovat těla, která byla naházena do masových hrobů. A opět, aby odhalili surovost nacistických činů, nařídili americké a britské úřady tisícovkám obyvatel z okolních měst a vesnic, aby tábor navštívili. V tomto případě první věc, kterou při příchodu uviděli, byly vystavené různé předměty z domu velitele tábora, včetně stínítka a obrázků z lidské kůže, a dvou hlav vězňů zmenšených na pětinu jejich původní velikosti. Pak je vojáci odvedli do místností, kde byli ubytováni zbývající přeživší. Špína a nouze tohoto místa byly nepopsatelné. Na závěr jim byly ukázány tisíce mrtvých zavražděných za krutovlády Třetí říše, nezvratitelný důkaz zločinů, kterých se dopouštěl Hitlerův režim, který většina z nich podporovala. Lidské zvíře se vzdává pouze tehdy, když se uchýlí ke svým vášním, nebo když je ohrožen jeho život nebo svoboda. Adolf Hitler. Května 1945 spojenecké jednotky osvobodili Mauthausen-Gusen, který byl od roku 1940 součástí koncentračního tábora Mauthausen přibližně 20 kilometrů od Lince, rakouského města, které nacistický vůdce považoval za svůj domov. Velitelem toho tábora byl velící důstojník SS Franz Zierais. Mezi zabitými v táboře převládali zpočátku intelektuálové a lidé z vyšších společenských vrstev. V listopadu 1941 přijeli do tábora tisíce sovětských vězňů a stali se prvními oběťmi plynových komor. Mnozí z nich byli použiti jako otroci při stavbě tábora nebo vykonávali těžkou práci v kamenolomu Wienergraben, pojmenovaném podle třídy Graben ve Vídni, která byla vydlážděna zdejším kamenem. Ti, kteří prokazovali známky slabosti, byli poté, co s nákladem kamenů na zádech slezli 186 schodů, schozeni ze strmé skalní stěny, kterou vojáci SS nazývali Stěna parašutistů. Mauthausen byl také po určitou dobu používán k odlehčení náporu v Osvětimi, Buchenwaldu a Gross Rosen, Rogoznici, a bylo spočteno, že táborem prošlo více než 340 tisíc vězňů, včetně tisíců španělských republikánů, kteří byli Frankovým režimem zbaveni občanství.
Počet zabitých mužů, žen a dětí různých národností se odhaduje na 125 tisíc. Ti, kteří měli to štěstí a dožili se osvobození, pověděli spojeneckým vojákům o příšerných podmínkách, kterým byli vystaveni. Do tábora v Bergen-Belsenu v Dolním Sasku dorazily britské jednotky 24. dubna 1945. Tento tábor byl postaven v roce 1936 jako centrum pro nuceně nasazené, ale v roce 1939 byl přeměněn na zajatecký tábor. První zajatci, kteří se sem dostali, byli Francouzi a Belgičané. V roce 1943 tábor převzali jednotky SS a věznili zde Židy, kteří pak byli dále dopravováni do vyhlazovacích táborů. Jeden ze spojeneckých důstojníků promluvil na kameru o tom, jak zadrželi velitele tábora, Josefa Kramera, důstojníka SS. Němečtí lékaři, kteří pomáhali spojeneckým zdravotníkům, vypovídali o strašlivých podmínkách, kterým byly vystaveny ženy v táboře. Více než polovina z nich podlehla hladu, mučení, zneužívání nebo různým nemocem. Britští velitelé prohlásili, že stav, ve kterém tábor nalezli, je nepopsatelný. Zápach byl k nevydržení a hromady tisíců mrtvol byly tak pekelnými kulisami, že jen stěží dokázali pokračovat v prohlídce tábora. Vězni neměli mnoho dní nic k jídlu a živili se vlastními výkaly. Pohřbili 17 tisíc obětí, ale další stále umírali. V rámci humanitární pomoci vojáci co nejrychleji zřídili kuchyně, kde se vařila polévka pro přeživší vězně. Muži a ženy z jednotek SS, kteří byli zajati, byli stejně jako na jiných místech donuceni vyčistit tábor a pohřbít mrtvé. Nešlo ani získat osobní údaje o obětech, neboť archivy byly zničeny a těla mrtvých byla v tak špatném stavu, že nebylo možné provádět pitvy. Dokonce se ukázalo být nezbytné použít těžkou techniku k pohřbení těl, aby nedošlo k rozšíření nákazy. Jak koncentrační, tak vyhlazovací tábory byly Hitlerem a veliteli SS považovány za státní tajemství. Většina z nich byla maskována a schována před zraky civilistů. Více než 300 lékařů se podílelo na různých experimentech, které byly v některých táborech prováděny na lidech. Tisíce obětí sloužilo jako pokusní králíci při testech, které měly určit hranice lidské odolnosti a pomoci zlepšit výkony pilotů Luftwaffe nebo najít vakcíny proti různým chorobám nebo při rasových experimentech.
V polovině roku 1944 již mnoho z vůdců Třetí říše vědělo, že válka je prohraná. A proto se snažili zamést stopy po milionech spáchaných zločinů. Ale tlak spojeneckých jednotek na východní a západní frontě je donutil stáhnout se rychleji, než předpokládali, a umožnil tak odhalit většinu těchto hrůzných táborů. Miliony vězňů byly přesunuty do německého Týlu, kde byly povražděny. Tito svědci museli zemřít, aby nemohli světu vypovídat o hrůzách nacistického režimu. Nacistům se ale nepodařilo skrýt před světem největší mučírnu lidské historie. I když ve zcela jiném smyslu, muž, který to měl všechno na svědomí, řekl: zítřek bude lepším dnem. Adolf Hitler.